Takže zdravím všechny skeletoňáky a skeletoňáčky, jmenuji to Master Kupson a vidíte tam u našeho videjka. Když budete chtít, budu moc rád, když tady zanecháte like, odběr a zvoneček, kdo třeba bude chtít, může tady zanechat napsat i komentář a já vám jako vždy dám like a srdíčko a užijte si videjko. OK, takže já vás vítám tady ze Kupsonlandu z dvojky a takhle to tu nějak vypadá asi po 8 měsících, možná kecám po 9 měsících. A my si dneska povíme, proč vlastně jakoby co jakoby všechno je v plánu natočit a co všechno bude a nebo na co se budete moct těšit příště. A nebo proč některé série přestaly vycházet, co natáčím. A promiňte, já jsem teďka zbeblej, protože já v poslední dobou Jak jsem teďka dlouho natočil ten Minecraft, tak jsem hodně, jak jsem nemluvil, tak prostě se na to prostě moc necítím. Ale i tak jsem vám to slíbil a tak jsem si řekl, že si tohle natočíme. A máme takový, tenhle baráček jste asi viděli z toho videa z prosince z roku 2023. A co jakoby všechno vyjde, tak má být mají být videa, kde jsem točil videa z Minecraft serveru, který je soukromý. Takže takhle můžete vědět, jak vypadá můj baráček. Asi po půl roce. Máme tohle, borce. A proč jakoby jsem přestal točit videa z Minecraftu nebo z Robloxu, nebo jakoby proč jsem jakoby už to nevydával pravidelně, protože já mám fanoušky i ze zahraničí a já točím videa i pro ně. Že na české YouTubeové scéně nejsem nijak známý. A pravda je, že já už svoji pravou tvář, kterou jste viděli před 4 rokama, tak už nikdy neuvidíte. A jinak dneska jsou to 4 roky, co jsem nahrál na YouTube své první video. V roku 2020. Takže to znamená, že už jsem 4 roky na YouTube. A zkuste si dolů v komentářích tipnout, nebo kdo chce, může napsat komentář. Jestli si tipnete, co je tohle za Pokémona, trošku vám napovím. Točil jsem o něm videa, dokonce ne jednu nebo dvě, ale dokonce 3. A je to v poslední dobou můj oblíbený Pokémon. A jelikož já třeba sbírám i Pokémon plišáky. Mých 5, akorát je jakoby nejčasto kupuju. A co jakoby v plánu, tak v budoucnu plánu zveřejnit videa, který z počítače, který jsem natáčel s kamarádama. Nebo hlavně já jsem to natáčel na soukromém serveru. A kde jsem prostě s kamarády, jako je Myško LP a další dva jeho kamarádi, kde jsme byli 4 na jednom serveru, ale hráli jsme to 2 týdny, ale pak nás to po 2 týdnech přestalo bavit. Pak nás to prostě omrzelo a přestalo nás to bavit a od té doby jsme z toho serveru od té doby jsme na tom serveru nehráli. Já se přiznám, že já zrovna jsem takovej, že se mi dneska teďka moc mluvit nechce, ale přesto jsem vám slíbil to video. Tak jsem si řekl, že to vydám. Ty mám takový oranžovo-žlutý barák. To je tady nově postavený. A tohle to, co je, tak to, jak moc dobře víte, že to nás vydá, tohle je Kupsonland 2. A jinak to logo tributy budou vycházet, ale už ne tolik jako kdysi. Protože už mi poslední dobou dochází nápady na ty tributy, co točím. To točím hlavně pro svoje zahraniční fanoušky. A to je prostě pro ty zahraniční fanoušky a pro ty český fanoušky vytvářím prostě nějaký videa, kde prostě mluvím u toho a bohužel ale bez střihu. A samozřejmě jakoby vám nevadí, že prostě jakoby takhle blbě mluvím, protože se na to necítím a z toho důvodu, že jsem už nějakou dobu netočil videa, kde prostě mluvím. Animace budou stále vycházet, ale jakoby tím, jakoby jak už
mě to přestává bavit točit ty animace, tak jsem si třeba našel jinou zábavu než ty animace. Těch animací má být hodně, jelikož natáčím na YouTube už 4 roky. Tak... Některé animace se třeba dodnes nenatočily. I přesto je to hodně, co musím natočit. A je, bude to hodně v plánu. Plánuju třeba se Sušenkou natočit i Roblox, i Minecraft. Na mém vlastním serveru Survival Jakubsonland, ne, je to Breaksoncraft. Můj nový Minecraftový server. Ale Survival, bohužel kreativ jsem smazal z nějakého důvodu. A z toho důvodu, že nemůžu mít dva servery najednou. Já jsem ten server vytvářel přes Aternos. A tam je problém v tom, že mě nešli udělat takový dva servery najednou, takže jsem musel ten jeden server smazat. A vytvořit nový Survival server. A jelikož... Jak tady mám ten skin, tak nejedná se o žádného fulíka, nemá to s Furry komunitou nic společného. Je to Pokémon, jak jsem říkal už. A... To je asi všechno, co jsem tady jakoby v tom Jakubsonu postavil. Protože já ten Minecraft už jakoby moc nejedou a taky z důvodu už jakoby začal nudit. Ale problém je v tom, že v dnešní době prostě už jakoby... Ty hry jsou prostě nudné a... Problém je v tom, že... Problémem jakoby nejenom Minecraft, ale i ostatní hry, které prostě už mě moc nebaví. Že v dnešní době se prostě nevyplatí rád hry, protože problémem jsou prostě toxické komunity nebo toxičtí hráči, který vám prostě můžou zkazit gameplay. A tady můžete... Tady jsme byli. V této místnosti. A takhle vypadá můj pokoj v Minecraftu. A snad vám nevadí, že hraju za Pokémon hluku, snad vám to nevadí. Tady je koupelna. A chtěl jsem původně točit jakoby i Minecraft, jakoby nějaký prostě příběhy. Nebo jakoby reálný život v Minecraftu. Ale nakonec se to prostě nevyšlo. Plánuju se natočit i další animace, jelikož jakoby já už nemám moc prostoru v počítači ani v mobile. A jinak mě třeba napadlo, že nově budou vycházet tributy i o vlcích. Jelikož moje tributy jsou většinou, co natáčím, jsou většinou o zvířatech. Protože to diváci mají rádi. A jim se to líbí. Takže jsem se nějak překlikl. Nám to nevadí. Hele, já jsem dneska ráno vstal a mluvit se mi moc nechce, se přiznám. A i přesto se toto video musí dostat na YouTube, protože... Hele, slíbil jsem to. Jsou to 4 roky, co nahrávám na YouTube. Ale tím jakoby už nějak... Jak prostě už jsem dlouho natočil videa, kde mluvím. Mě to pak přestalo bavit. Protože já v poslední dobou, jakoby, co se týče, jakoby, YouTube, tak už mě to, jakoby, v poslední dobou moc nebaví mluvit před divákama. A taky se plánuju zveřejnit prostě Roblox videa, nové i hororovky nějaký. Má toho být hodně, jelikož... Prostě je toho na mě moc, už fakt nevím, co mám natáčet. A z nějakého důvodu prostě už mě přestalo točit, bavit točit prostě ty videa, kde mluvím, prostě už to není takový, jaký to bylo kdysi. Hlavně moje tributy už nejsou to, co bývaly, ale v poslední dobou je prostě pád těch tribut videí na YouTube. A tady máme potulního obchodníka. Že já už ani nevím, co bych řekl, protože na to ani moc času nemám, protože moc se mi ani mluvit nechce. Ani nevím prostě proč, jakoby, prostě mě to přestává bavit. Ale i tak prostě videa budou vycházet vždycky, častěji.
To bude pro dnešní video všechno, budu moc rád, že tady nechá like, odběr, se krásně, řeknu ahoj.